Pauza, Mojo. Pici pauza. Pici pauza, jo. Než nám tam naskáču pozdějky. Pici pauza. Tak tři. Ako kone. Ako kone. Ako kone. Chceš aj vidět domů tam? Chceš se ti bude chcet. To je ta alternativní verzia. To je ta hustá. Keď si že tu si můžeme zatancovat. Jo, že by, dali jsme to ukončení. Můžeme, a potom dáme na budouce. Jo, a zbytek dáme na budouce. Tak dáme alternativ. Čekaj, asi iba dva toto. Aj troj. Pritom sa to pobijeme. Pobijeme. Sa pobijeme, no a co? Ja si. Ale se pobijeme, že je sranda aspoň. Tak Raven nám sa pustí. A to je fest krutá. Good. Nosička je svině. Vypadajú gate. Ty vole. Oh!
Dark is dead! Pičo! Oslavujme! 5 hvězd! Pěkný alternativ! Jo! A týmto sa už kompletka s ova lučinem páně. To bych mal zase zuby. Ale spíte se, majte se krásně, píšte bás. Krásně. Čau. Čau. Čau, kibel kremanti!